Anděle jsou bytosti ze světa duchů, které nás doprovázejí a chrání. Mají zcela odlišnou frekvenci od žijících lidí a mají velmi odlišnou frekvenci od zesnulých duší. Rezonují na vysoce konstruktivní energii a jejich přítomnost, ať už viděná nebo nepostřehnutá, může úplně změnit atmosféru v místnosti i náladu lidí v okolí. Slovo anděl se doslova překládá jako posel. Anděle byli vždy považováni za ty, kteří lidem přinášeli poselství a vedení z vyšších sfér, aby jim pomohli při rozvoji v tomto fyzickém světě, dostat se do kontaktu se svým vyšším já, zvýšit jejich míru uvědomění, pozvednout jejich energie a přiblížit je k univerzální síle a pravdě, která sídlí v každém z nás. Andělé jsou vždy blízko a jsou vždy k dispozici, pokud si s nimi chcete promluvit. Naše vědomí může být omezené, necítíme vždy jejich přítomnost přímo, ani nejsme zvyklí vyladit se na jejich frekvenci a vnímat je našimi fyzickými smysly. To je úplně normální věc. Anděle k nám proto dokážou promlouvat i jinými, nepřímými způsoby. Cesty, které anděle používají k tomu, aby nám ukázali svou přítomnost a doručili nám zprávy. Všichni máme andělské vedení, které k nám může přicházet různými způsoby. Obvykle to jde nejlépe tehdy, kdy jsou naše mentální obrany, náš strach, pochybnosti, logika utlumeny. K tomu obvykle dochází během snů, kdy naše vědomé já doslova odpočívá a je méně defenzivní. Další způsob, jak zažít andělskou přítomnost, je naladit se na jejich frekvenci tím, že je přivoláme modlitbou, meditací nebo procvičováním našich nadsmyslových schopností. Pojďme se podívat na některé projevy, které mohou anděle používat, aby vám pomohli ucítit jejich přítomnost a uvědomit si, že jste milováni a nejste na své životní pouti sami. Za prvé, vůně. Jeden velmi běžný způsob, který mohou andělé použít k tomu, aby ukázali svou přítomnost, je vůně. Smysl, který v moderním světě nepřijímá příliš mnoho podnětů, ale zároveň může vyvolat staré vzpomínky. Jedním z jejich typických projevů je vůně květin, stromů nebo vyvolání věmu vůní, které jsou nám známé, příjemné a zároveň nám přinášejí šťastné vzpomínky. Za druhé, pocity. Už jste někdy zažili náhlý vřelý pocit lásky, soucitu a laskavosti? Tehdy vám anděl posílá svou milující a posilující energii, kterou jste někdy zapomněli dát sami sobě. Je to připomínka toho, že jste se narodili, abyste prožili svůj život v klidu, hojnosti a radosti. Takže nechte nepříjemné pocity, díky nimž se cítíte bezmocní, nemilovaní a slabí, za sebou. Za třetí, náhle vhledy. Už jste se někdy probudili s pocitem, že si sice nepamatujete konkrétní sen, ale máte pocit, že jste ve spánku dostali odpověď na svoji otázku? Už jste někdy zažili náhlý vhled do něčeho skutečně hlubokého ve vašem životě, který přišel zcela spontánně a nečekaně? Andělé nám posílají své zprávy a pomohou nám objevit pravdu, kterou hledáme.
Nejjednodušší to pro něj je, když je jejich odpověď zrovna neočekáváme a nevyžadujeme, protože k lepšímu příjmu z naší strany je prvně třeba umět se uvolnit a nechat věci plynout. Pamatujte, že žádná vaše modlitba nezůstane bez odezvy. Za čtvrté, dary z duchovního světa. Našli jste někdy předmět, ze kterého jste jasně cítili, že byl zanechán na vaší cestě speciálně a pouze pro vás? Je dobře známo, že andělé spolu s dalšími duchovními průvodci nám občas zanechávají zprávy hmotnou cestou. Tyto dary, jakkoliv se nám mohou zdát jednoduché či skromné, jsou symboly a přinášejí nám důležitou zprávu, abychom mohli svůj život uvidět pod jiným úhlem. Procíťte energii jejich darů a uvidíte, co z něj vyjde. Odpověď vás možná překvapí. Za páté, naše tělo. Dalším fyzickým projevem, který mohou naši duchovní přátelé použít k tomu, aby se prezentovali, je řeč těla. Naše těla jsou vybavena nervovým systémem, který je mnohem citlivější, než si dokážeme představit. Cítit jakoby elektrický proud v páteři, jemný dotek nebo teplo je způsob, který mohou andělé použít, aby vás ujistili, že jsou blízko. Za šesté, hlasy. Nebývají to hlasy v hlavě. Obvykle slyšíte zprávy ve vaší mysli, jako myšlenky, nebo když se před spaním hodně stišíte a zaměříte své uši na okolní šum, začnete v něm slyšet nezřetelné šepotání nebo šum křídel. Pokud se vám stane, že vám někdo vyloženě promluví do ucha, nebývá to dlouhá věta, protože ve chvíli, kdy zbystříte, napnete svou pozornost a tím ztratíte napojení, takže se zbytek zprávy ztratí. Konstantní slyšení hlasů v souvislých větách i při zaostřeném vědomí obvykle není projev andělské přítomnosti a mělo by vás to spíše varovat. Skutečné duchovno není okázalé, agresivní ani příliš okaté. Andělské vedení je jemné, mírné a spíše náznakové. Andělé také nikdy nepřikazují, nikdy nejsou hrubí, neobvinují a nic nevyčítají. Je to další způsob, jak se k nám přenášejí zprávy z andělské říše. Za sedmé, vize. Obecné rčení, obraz vydá za 1000 slov, platí také pro naši komunikaci s anděli. Pokud najednou vnímáte obraz ve vaší mysli nebo potkáte zvláštní výjev ve fyzickém světě, který vás zaujme a zastaví, může to být další způsob, jak se vaše zpráva z vyšších sfér doručuje. Prozkoumejte zprávu a pokud vám obrázek stále nedává smysl, požádejte své strážné anděly o další nápovědu. Bývá dobré si to vyfotit pro pozdější podrobnou analýzu, pokud je to pomíjivé a nelze si to vzít s sebou. Za osmé, sny. Když mluvíme o obrazech, interakce s anděli se může projevit i během spánku, když je naše tělo velmi uvolněné a naše mysl se nesnaží zablokovat zprávu. Sen může být sám o sobě vysvětlující, například máte konverzaci s jinou bytostí, lidskou nebo ne, a prostřednictvím tohoto dialogu dostanete vedení. I když si nezapamatujete celou snovou konverzaci, když se probudíte,
Zpráva byla přesto přijata vaším podvědomím a projeví se na jejich rovinách. Pokud zažijete sen, o kterém víte, že pochází z vyšších sfér, ale stále vám to nedává smysl, je dobré zapsat ho se všemi detaily ihned po probuzení. Je skvělé, pokud si můžete nechat poznámkový blok vedle postele. Hodně detailů se nám vytratí v krátkém čase od probuzení. Ale jakmile začnete psát svůj sen ihned, zapamatujete si ho lépe a při psaní i můžete intuitivně rozklíčovat jeho poselství, jak se na něj podrobně zaměříte. Nebojte se své anděly požádat o další vyjasnění zprávy, pokud je to potřeba. Tak, a to je konec tohoto videa. Já vám děkuji za pozornost, komu se video líbilo, tak budu rád za like a u dalších videí naslyšenou.